Nedělní VIP zprávy jsou připravené, jsem ráda, že jste nám věrní a že se díváte. Vítejte a dobrý večer. Zpěvák, který pochází z malé jihomoravské vesničky, žije v Ostravě, ale koncertuje po celé republice. Je z muzikantské rodiny a se svojí ženou Zuzanou vychovává dva malé syny. Má spousty fanoušků, pro které přichystal už třetí desku. To je Petr Bende. Před téměř dvěma měsíci jsme se dověděli jméno nejkrásnějšího muže naší republiky. Robert Andrle si nárůst popularity uvědomuje, ale nohama zůstává na zemi. Stále je věrný Moravě a do Prahy přijel se svojí přítelkyní Sandrou jen na výlet. VIP zprávy si jejich návštěvu nenechali ujít. Byli jsme jim celý den v patách a přichystali jsme si pro ně i malé překvapení. Herečka Pavla Vitásková si žije spokojený a šťastný život po boku svého manžela Dušana. Jejich domovem je Brno, které mají oba dva moc rádi. My jsme tam za nimi vyrazili a setkali jsme se na místě, kde jejich láska před lety začala. Blanka Matragi, známá svými pečlivě střiženými, ručně malovanými a precizně šitými šaty nejen pro princezny, se rozhodla, že dá látkám na pár dní košem a vyrobí šaty ze skla. A protože je známá svou důsledností, tak rovnou v životní velikosti. Byla významným hostem sklářského sympózia v Novém Boru a my jsme byli u toho, když šaty vznikaly. To byl od Teresky tip na výlet a teď už se s vámi za VIP zprávy loučí Ivana Gotová. Přeji vám krásný večer a naviděnou.